OK, zdravíčko, nemoru lidi, vítejte. Jenom koukám, všechno vypadá dobře. Já jsem ztratil někde, nebo ne ztratil, jenom někam jsem zašantročil svůj USB kabel. Což znamenalo, že jsem musel tady ten nesmysl přepojit jako přes Wi-Fi. Ale vypadalo to, že fungujeme dobře. Já jsem to dělal u toho staršího telefonu, když jsme natáčeli adventní kalendáře a tam to dobře nefungovalo. Tomu staršímu Androidovi se to moc nelíbilo, ale takhle to vypadá dobře. OK. Musel jsem trošku šachovat s modama, protože tam byly nějaký konflikty. Má to dva následky. Jednak zmizely nám naše ploty, budeme je muset postavit znovu. A druhák. Nějaký věci, co jsme mohli postavit předtím, teďka budeme muset vyzkoumat. Konkrétně se to týká těch polic a ledniček, jo. Neměl by to být zase takový problém. Nevím, jestli nějaký mody se aktualizovaly, nevím, k čemu tam došlo. Ale takže zatím nemůžeme stavět tady ty lednice a zatím nemůžeme stavět tady ty police, dokud je znova nevyzkoumáme. Ale to by nemělo být konec světa. Lombard. Křik ducha cítí střední bolest. Kastamos. Touží po působivější ložnici. Hele, možná bychom mohli aspoň z toho vynosit ten bordel. Můžeme vynosit tohle. Upřímně, myslím, že by bylo fér, kdybychom ti poskytli nějaký světlo. Myslím, že to je to nejmenší, co pro tebe můžeme udělat. A máš tam teplo? Zatmění slunce, dejme tomu, ještě že nemáme ty solární panely zatím. Máš tam 20 stupňů, jim musí stačit. Sluneční erupce, paráda. Elektrické, veškeré elektrické přístroje jsou nepoužitelné. To máme rádi. OK, Squint, ty uděláš ty světýlka. To znamená, že nám nefunguje mraznička tak, co? Ale ono díky tomu, že nefunguje topení vevnitř, tak ono stejně tady je minus 20. Takže naštěstí jídlo nám nehrozí. Mimochodem. Proč je Zák teďka jedl syrovou rejži a ne z té ledničky? To je poněkud znepokojující. OK, Tombard zkoumá. Hele, se, další houbičky. Tady se nám to rozrůstá, co? Říkám, uděláme jako psychedelickou komoru, až budeme mít náš autobonk. Fajn, hele, se, hned to vypadá o něco líp. Nevím, jak moc působivější to pro Kastanose bude, ale... aspoň nějaký mírný přilepšení by tam mělo být. Někde se můžeme podívat, co? Úrodnost půdy. Kde ono to bylo? Krása prostředí. Působivost, podprůměrná. Bohatství, trochu bídné. Prostor stísněné. OK. Tak. 0, 06, 04. Víte co? Aspoň má Kastamos tu nejkrásnější. Tombert se právě inspiroval. Bude rekreaci získávat dvakrát tak rychle dalších 8 dní? Paráda. Fajn. Hezky makej. A já bych si přál, aby jsme tady začali makat na tom vězení, jo? Musíme dávat bacha, protože tady nějaký ten rituální chrám. A do toho nechceme úplně moc vrtat, to myslím, že by nedopadlo nejlíp pro nás. Takhle by to mělo být v pohodě. Jednou se mně stalo, že řekněme, že nepřátelé byli tady a měli minomety. Můj panáček šel takhle, tak oni udělali vnum, pcuš. A rozsláklo to tu zeď a vylítli z toho na mě mechanoidi nebo nějaký ty ještěrky nebo co a nebylo to moc příjemný, jo. Takže z toho mám menší obavy. Mramor už taky nevedeme? OK. Fajn. Už jsem zalek, že jsme přišli o mramorový stavby. Takže takhle. No, uděláme to takhle. S tím, že někdo teda bude muset máknout na tom stole. Je to tam přiřazený. Tohle je mramor? Tohle je břidlice, dobře. A jaký mramor tady někde bude? To je vápenec. To je břidlice. To je mramor. Paráda. Izáku, prosím tě, mohl bys chviličku? Co jsi tam vůbec dělal teďka? Ty jsi byl někde dole? Ty jsi tady někde čutal tu ocel, viď? Dobře.
Fosílie. Ha, nám zmizela ocel? Mně neříkejte, že nám zmizela všechna ocel na mapě. To je mírně znepokojující. O tom nejsem úplně jistý, co si myslet. Protože ještě tady mají přiřazený, že jí mají čutat. Okej, na mapě jí je spousta. Netuším, co se děje, okej? Nejhorší na to, okej. Já bych to chápal, kdybych přidával a odebíral nový mod, jo? Ale já jsem s nima vůbec nic nedělal. Odebral jsem ten na ty nekompatibilní zbraně. Takže už nás to tady naštěstí nebude mást. Hele, kdo je náš horník? Horník je Squint. Squint a Castanos, okej. Chceme něco lovit? Ty dva mývaly, nějaký ty... Možná spíš jenom ty srnky. Srnky a srnčice. Squint, budu upřímnej. Ty jsi tady stavila světla ostatním. Ani jsem si nevšiml, že jsi svoje vlastní neměla. Dobře, no. 55, je to tak v polovině. S váma by se to chtělo vypořádat, pánové. Na to ale budeme potřebovat... ty základy mikroelektroniky. To nám dá EMP broky a EMP granáty. A to budou víceméně ty hlavní věci, co budeme potřebovat. Obchodní terminál, no. No. To by se nám hodně hodilo. Do oblasti dorazili neandrtálci z frakce Gesundheit. Budou se nějakou dobu připravovat, než zaútočí. Tak jo, no. Tak jako dobře, no. Tak hele. Připravovat se nebudou. Protože tohle je něco, s čím se musíme vypořádat okamžitě, ok? Ty vole. To nám dává Randy teda pěkně zabrat, ne, že ne? Ok, Squint začíná pálit. Trefí. Hej, trefí. Nemusíme zabít všechny, ok? Miňonka. Kambríge. Musíme jí zabít natolik, aby ten zbytek se rozhodl, že jim to za to nestojí a potřebuju zdrhnout. Veller řekl Stingrayovi pár slov o kulečníku. Jo? Tak jo. Šimpanz, ler, biňága. Ok. Ale to Squintina puška, to tady máme nějaký dostřel, co? Ostatní nebudou střílet, protože mají brokovnice, Izák, která nemá nic. No, ten dosah té brokovnice není ani zdaleka takovej. A vypadá to, že to ani ten zbytek nějak neprovokuje. Tady hlavní problém bude. Tombard nemá ten Steelhand granáte, co? Tady hlavní problém bude, že musíme nabíjet, jo. A bojím se, že dřív než stihneme nabít, tak oni nás tak trošku zahltěj. Věřím, že Izáková katana tady v tom případě dost pomůže. Ale že by tohle byla úžasná situace, to říct nemůžu. Prostě Squint střílej po kom můžeš, jo. Nabij. Fajn. Zraně, třeba nějaký z nich vykrváce ještě než tady to všechno začne. Musím říct, Squint teda nemá špatnou mušku, hele. Střelba 13? Docela válí. Zajme Velena, ten je docela blízko. OK. Hezky je načni, ať to je potom pro naše ostatní chlapce o něco jednodušší.
Dobře. A netuším, jestli někoho z nich chceme zajímat, jo. Když někdo přežije, tak si z něj můžeme vzít sem tam nožku, sem tam ručku. Hej, okej. Okay. Jo, že bychom to spíš využili na ty orgány, ale jinak si myslím, že to je dobrý. Okej, okay, jeden dole. Ostatní budou pomáhat. Jako jsou to neandrtálci, jo, takže se nedivím, že moc nezajímá, že odstřelujeme z dálky. Oni nejspíš nemají nejmenší šajnu, co děje, co se děje. Je, je tady teda krve jako z vola. Okej, okay, jako další to schytá minionka. Mají nějaký z nich luky? Ne. Jsou to jenom kraviny na blízko, dobře. Ani netuším, na co se koukám, abych vám pravdu řekl. Mega Scarapa Salamander si povídají o žezlech. O údolích? OK, zahájili útok. To je takový to, ale jaký žezlo se ti líbí nejvíc? Jsem rád, že jejich priority jsou na správných místech. OK, Squint. Střílej po těch, co jsou nejblíž, OK? Tady někdo na nás jde. Je to láhev nebo to je molotov? Výzbroj pivo. Češi be like. OK. Rychlost střelba. OK. Možná zpátky mířená střelba, když koukám na naši přesnost. Dobře. Jeden dole. Paráda. Donkey utíká z boje, protože to je zbabělec. Kde je Donkey? Donkey, OK. Donkey ho neřešíme. Izáku. Bam. Hej, dobře. Kastamo zválí. OK. Tombert má ještě nějaký broky. Squint. Šimpanz. Tombert. Šimpanz. Chceme se soustředit na ty stejný, OK? Dobře. Izák, Izák malinko zahlcen. Izák je bude chvilku navádět. Všichni tři po Tradovi. Dobře, všichni tři Blue. Kastamon zutíká. Oba dva Rhino. Izák se snaží navádět. Utíkaj, OK. Parchanti. Izáku, můžeš mě říct, kde je tvoje katana? OK, tak popadni ten klacek tady. Kristova noho. Ježiši Kriste. Minionka, OK, co umíš? Boj zblízka. Nejsi schopná nekvalifikovaný práce. Rhino. Neurotický, psychicky přecitlivělý. Neumí střílet. Busta Dramus a Bruno. Neschopnost ošetřování. Hele, vaši lidi jsou úplně na nic, co? Koukám. Landsknecht Grey? Střelba, neschopnost, nekvalifikovaná práce. Tradou. Psychopatka. Ty vole. To je asi dobrý, ale. OK, co dobrá bratán. Co Mega Scarab? Kristova noho. Absolutně netuším, co se stalo s tou katanou, jenom najednou jsem koukal, že ji u sebe nemá. No dobře. Hele. Dobrá práce, na to, kolik jich bylo. Bylo to extrémně děsivý. Kastamos má zlomenou čelist, to zní svinsky. To zní svinsky. OK. Máš u sebe špatnou munici, koukám, viď? Neměl jsi náhodou mít ty broky? OK.
Zahoj tuhle munici, seber zbytek těch broků. Tak. Proto on přepnul na revolver. Ještě, že ho měl? Ani jsem se nevšiml, jestli teďka s ním střílel nebo ne. No paráda. Víte, co bychom upřímně měli udělat? Udělat nový hrob tady, jo. Ať to všechno nemusíme tahat tak daleko. Tohle je nehorázný, ale. Ty vole. Kolik se jich tam vyjde? 20? Bude nám to vůbec stačit? Izáku! Tohle se ti nebude moc asi líbit, viď? Kam to neseš? Hele, to je asi dobrý, hele. Nízká priorita. Kriticky důležité, ok? A podívej. Ok. Protože nevím, jak se mu bude líbit, když bude muset pohřbít 60 lidí po sobě. Myslím, že Izáku, vole. Myslím, že nejnadšenější z toho nebude. OK. A proč jí neseš dolů? Jsem chtěl říct, že když to děláme po jednom, tak to funguje dobře, ale jako ne. Dobře. Jo, než nám to tady začne hnít, než tady z toho bude bordel. O tu krev se eventuálně postará sníh nebo déšť. Uvidíme jedno z toho. A já nevím, jestli chceme tady ty zbraně, jako pro sebe je nechceme, jo, ale eventuálně bychom je mohli asi nějak prodat. Ty vole. Okay. Chvilku si člověk myslí, že má hotovo a pak se podívá o pár metrů nahoru na mapě a je to. Izáku, tvoje práce bohužel ještě nekončí, pojď. Fajn, ještě že máme ten mod na ty masové hroby. Protože bez nich stavět individuální hroby pro tolikhle bošoustů, to by teda bylo. A Kasama se zdravý. Čelist už nadále není zlomená. OK. Docela rychle teda. Squint využívá příležitosti. Kde je pivo, tam je Squint, koukám. A nejenom jedno. Ženská. Tady to někdo do sebe teda kopá, hele. Mezi tím, co druhý maká. Squint ví, jak si dobře užívat. Izák tahá mrtvoli do hrobu, Squint si mezi tím pije. OK, aspoň sbírá nějaký ty zbraně. Ježkovi oči. No dobře, no. Tak to je jedna z věcí, co se stala. Ještě, že to byly jenom neandertáloidi. Protože jinak by to bylo značně horší. Jak je na tom Izák? Jak se cítí? Jedl syrové jídlo. Zdá se mě to, nebo z nějakého důvodu oni nechtějí žrát to jídlo. Protože to není dobrý. Nevím, jestli to je tím, že technicky teďka nemáme ty ledničky jako vyzkoumaný. Kriticky důležité pro hotové pokrmy, ok? Nízké. Ať to dávají do té ledničky, protože nevím, jestli odsaď si to nechtějí brát z nějakého důvodu. Fajn, výzkum probíhá, tak se nám to líbí. Taky bychom byli rádi, kdyby se vyčutalo tohle. Heleme se, Squint ví, na co myslím. Já vím, že teďka jsme měli takový bojový oddych, jsem chtěl říct, nevím, jestli to byl oddych. Co si říkám, jsem rád, že měli jenom primitivní zbraně, protože to by jinak byl solidní nářez. Krucinál. Jak nám roste rejže? Připravena ke sklizni? Kastamos může být navíc pěstitel, dobře? Nemůže, protože on
on nemůže dělat ten léčivý kořen, protože léčivý kořen vyžaduje 8 pěstování. Tím pádem Izák bude mít větší prioritu na zkoumání, okej? Okay? Upřímně Squint taky. Když neskoumá Tombert, tak kdokoliv jiný by se k tomu měl jako přidat. Fajn. Máme 560 masa, to ještě 56 jídel. No, to je ono, dobře. Takže Squint nemusí chvilku lovit. Znamená to, že sem budeme muset natáhnout elektriku. Uděláme to takhle. Bem. Izák je otrávený jídlem, výborný. A můžeme mít jednu celou nalevo tady a jednu celou napravo tady? A možná jednu nahoře tady? To znamená, hele, budeme chtít. Jak velký chceme ty cely? Takhle? To by mělo stačit. Okay, tady se dostáváme do nebezpečných teritorií. Možná přece jenom zatím chceme jenom tu celu nalevo, okay? Možná bychom mohli mít dvě nalevo. Jo? Že oni budou potřebovat ještě hajzlíky. Okay. Možná budeme mít jednu celou, ale bude větší, dobře? Prozatím. Eventuálně to můžeme. Upřímně, až bychom eventuálně vyčistili tenhle nesmysl, tak udělat vězení z něj by nemuselo být úplně na škodu. Okay. Tady se bojím, že už částečně narušujeme tenhle nesmysl, protože vidím, jak ta bílá čára tady není dokončená, takže uvidíme. Squint, prosím tě. Vytěž tohle. Protože by mě zajímalo, jak to vypadá tady. Tombert, prosím tě. Máme kontaminovaný vodojem z nějakého důvodu. Tak to vypust. Budeme chvilku bez vody. Dal jsem mu příkaz umýt se v tom kontaminovaném, on to nějak přežije. OK. Squint. Tohle políčko. Dobře, tohle políčko by mělo být ještě bezpečný. Dobře, ok. Fajn, Izáku, prosím tě, můžeš dělat nějaký cihly chvilku? Ráda, jak jsem na tom zrejží? 175, hala. Fajn. OK, konečně si myslím, že jsme nějak stabilizovali naši situaci s jídlem. Pokud tady to teda potom bude náměstí, tak ty baterie budeme chtít přesunout i nám. Upřímně možná udělat pro nějakou sekci, tady by nebylo úplně od věci. Hele, mese, Squint, horníci úroveň 9, gratuluju. A budeme mít teda větší basu, no. Tam je samozřejmě nevýhoda v tom, že... Upřímně můžeme mít malou basu ještě tady takhle. Tam je potom nevýhoda samozřejmě v tom, že když ti vězni můžou komunikovat mezi sebou, paráda, tak mnohem častěji nepotřebujeme automatický pong, tak mnohem častěji se potom zbouřej, jo. Mnohem častěji potom chytají různý manýry. Solární panely neblokujou generátory, že jo? Neblokují turbíny. Takže bychom to udělali nějak takhle. A uvidíme, jak dlouho nám to 4 vystačí. Jo, protože jako víc elektroniky, víc energie nikdy nebude na škodu. Protože pořád se budeme rozvíjet, pořád budeme mít víc a víc věcí na práci. OK, máme nějaký mramor. Squint, v čem je problém? Zažíváš prudkou bolest. OK, je to proto, protože tenhle výtok je blízko a z nějakého důvodu nám to tam leze skrz tu zeď? Protože to není moc dobrý, ale... Tombert, prosím tě, můžeš to tam přehodit? Za předpokladu, že tam je potrubí, což tam je? Protože tohle jako není dobrý, jo? Nemej se v to, vole. Nemej se v tom, jenom to prosím tě vypust. Proč pak jsi kontaminovaná, co?
OK. Odkaď ta studna bere vodu? Je to proto, protože ty hovna prosakujou do té země? Tím pádem, kdyby ten odtok toho odpadu byl, řekněme, tady, tak by to tomuhle zabránilo? Nemám nejmenší šajnu, zkusíme to, dobře? OK, pomalu se to naplňuje a ještě to ještě to zabordelený není, jo? Fajn. Zákor vedl dobrou práci. Kastamos tady má pořád nějaký dříví, ale on se s tím spokojí. Netuším, kam se podělá naše ocel. Ve zdech. Nemám nejmenší šajnu. Kéž bych věděl, ale dějou se tady záhady. Ha? Všechno v pohodě? Teďka nevím, jestli tady to je na Izáka, nebo jestli to je moje chyba, ale krucí písek. A, hleme se. Obrnění. Opatrně, jo? Hlavně tady opatrně. Dobře, ale chlapec maká, chlapec na tom dělá. Squin má záchvat, steku. Kvůli špatný bolesti. OK. Squin, jestli chceš, tak to klidně rozmlať. Ale podle mě, pokud máte záchvat steku a potřebujete něco rozmlátit, není lepší taktika rozmlátit něco, co není vaše? Jít třeba ke Kastamosovi a rozmlátit to jemu? Dorazila rančerka jménem Aurelia, chce se přidat ke tvé kolonii. Je připravená něčím přispět, z vlastní vůle však neodejde. Tvrdí totiž, že nemá kam jít, můžeš jí odmítnout a poslat pryč, nicméně tví kolonisté můžou být pobouřeni, když pošleš pryč někoho, kdo je v nouzi. Aurelia je pořádná jednotka. Počet stoupenců ve tvé kolonii dosáhl 3, nyní můžeš přidělit roli Harmony Loyalizer jednomu ze svých kolonistů. OK, máš kudlu, máš jídlo, máš pivo, co víc potřebuješ ke štěstí? Je ti 66, umíš to extrémně dobře se zvířatama, seš misogynistka, žena, nenávidí ženy, OK. Neumí nekvalifikovanou práci, dobře. Co umí ale? Bude samozřejmě asistentka, bude teda chovatelka. Bude stavitelka. Bude pěstitelka. Umí rybařit. Ale bude řemeslnice. Moc to neumí, ale má proto zápal, pokud se nepletu. OK, takže se to naučí. Netuším, kde bude bydlet, ale to hele, Squint, za trest, budeš mít spolubydlící. Nevím, proč tím trestáme Aurelia, ale dejme tomu. Máme pro tebe kvér. 357 magnum, jo. Tak nějaký vyrobíme. OK. Já s toho musím, můžeš, prosím tě? Nemáme ocel. Nevalí se všude tady někde nahoru ocel? Ne? OK. Tak nebyly tady nějaký ocelový cucky? Starodávný žiletkový drát, paráda. Jsem měl za to, že tady byly ocelový cucky, který můžeme jako spálit. OK. Můžeme rozebrat tenhle nesmysl? Lze odstranit útokem. OK, jsou tady nějaký starý kovový nesmysly, co můžeme... Hele, tebe můžeme rozebrat. Z toho nevím, jestli jsou komponenty nebo železo. Myslím, že to je železo.
OK, hezky čutáme, hezky čutáme. Komponenty i železo, dobře. Hele, to, že nám ale zmizelo všechno železo z mapy, je poněkud znepokojující. To nás staví do situace, která není úplně super příznivá, co si budeme povídat. OK, tady jsou komponenty, ty bychom měli odtáhnout, než se nám tady rozpadnou. Protože když jsem to klikl, tak někde bylo 700 ocele, co jsme předtím vytěžili, ne? To jako taky zmizelo, to už jsme taky zpracovali? Tady jsou mechanoidní trosky, ale nevím, jak moc se chci přibližovat k těm. Navigační maják, ten můžeme rozebrat. Jak dlouho by trvalo rozstřílet tady to na Maďaru? 2000, jo. Ale tady je další. To by nám mohlo dát aspoň trošku kovu. 18 z 20. 18 šmejdů jsme tady odkráglovali. OK, z toho bylo kulový. Počkej, pojď ještě blíž. No, jedna rána tomu brala 20. Co, když zvolíme... Ty u sebe nemáš průraznou munici, viď? Protože průrazná dobrokovnice neexistuje. OK, ne, tohle není ono. Ale aspoň nám mizí krev. Seriózně, kam se podělá naše vocel? Se, ne, 0 ze 100. Co je tohle? To jsou fosílie. OK, protože tady, jak to je uvnitř neodhalený, tak tady všude byla ocel, že jo? Což jako mě přivádí k tomu, že absolutně netuším, co by jí přivedlo k tomu zmizet. Probíhá tady menší záhada, ne? Že ne, čeče. Ha. OK, tady je něco. Určitě. Protože to by bylo fajn. Nevypadá to zatím, že moc odcházej. Nezlobil bych se. Protože, to je sice pěkný, jo. Ale poslední, co chci, je, aby se probudili a začali se volně toulat po té mapě. Protože... OK, mohli by narazit na tady ty vošousty. A dát si rvačku s nima. Protože takhle, dřív nebo později, narazí na naše kolonisty, jo. OK, máme tu magnum munici. Ne, protože nemáme voc, nemáme, vole, nemáme nic, OK. Tohle je problém. OK, na něčem se tady maká, to je dobře. Fakt tady nikdy nejsou ty kusy šrotu na stavení? Ne jako na postavení, ale že bychom hodili do pece, jo? Hele, na to, že hra říkala, že mechanoidi odcházejí, tak to nevypadá moc, že by mechanoidi odcházeli. Ale... Oni jsou jako relativně daleko od sebe, jo? Tam problém s mechanoidama je, že nejvíc to bolí, když jsou blízko u sebe. Okay. Nějak je hezky vylákat, když jsou daleko od sebe a zbavit se jich postupně by nebylo na škodu. OK, Aurelie má jenom kudličku, je ve špatný náladě. Hej. S
Squint, tebe tady potřebuju nejvíc a ty se taháš nejpomalejc. OK, vy se schovejte za tyhle nesmysly. OK. Potřebuju vědět. Vylákáte ty smrťáky. Hej. OK. Ne, nepomůžete nám? Nic takovýho? OK. Pokud se ne... Těm smrťákům to je úplně jedno. Pokud se nepletu, tak smrťáci jsou jenom na blízko. Naštěstí jedna rána brokovnici je nevyprovokovala. Zdejší kozorožec zuří. Squint, ty máš otravu jídlem, viď? OK, prosím tě, přepni na normální munice. Nabíjí rychlejc, prosím, Squint. OK, jak to vypadá tady? Dobře. Tady smrťákujeme, koukám. Jak to vypadá u Squint? U Squint to vypadá dobře. Jak to vypadá tady? Hezky dynamický, dramatický prostřihy. Dobře. Moc jim to nedělá, ale eventuálně doufám, že nás to k něčemu dopracuje. Malinko je to raní, jo. OK, raní je to dost. Dobře. Hlavně se nepostřílejte navzájem, prosím. Já myslím, že to je kvůli tomu, že se rozhodli odejít, protože jinak by už nás dávno vraždili. Fajn. A kde je ten třetí? Tady. Mimo dosah, jo? Aka. Jo, Izák si to válí s těma jeho neuroimplantátama, fakt že jo? Jenom prosím, nestřílejte jeden přes druhýho. Nebylo by to poprvé, co by se mně stalo, že jeden kolonista odpráskne toho druhýho, jo? OK. Problém je, že tohle není ani zdaleka náš první, ani poslední, nebo je to první, není to ani zdaleka poslední střet s mechanoidama. Hele, kdybychom si měli přetáhnout, a pokud se nepletu, je to ve slévárně? Tohle není ono. Někde z nich šlo získat kov. Opravit komponent. Rozřezat mechanoida. To je ono. To je to, co chceme. Protože s kovem, s ocelí máme aktuálně jistý potíže, co si budeme povídat. OK, pomalu to ničíme. Doufám, že to Izákovi neexploduje do ksichtu. Takže Izák může jít. Izák odtáhne nějakýho toho mech... Ne, pohřbít. Já ho potřebuji odtáhnout. OK, za prvý. Oba hroby nejdou zvolit... Tohle nevadí, nejsou pro mechanoidy, jo? Dobře. Mechanoidi naopak půjdou sem. Mechanoidí vlna. Části těla mechanoide. Tak, teď by to Izákovi mělo snad dovolit je otáhnout? Není nastavené volné místo pro uskladnění. Mrtvoli mechanoidní, OK. To je ono, OK. Ten lenochod mě mírně děsí, ne, že ne? No a snad nám i ten exfoliátor dá nějaký železo. No tak. A hrad to zvládne, já jí věřím. OK. Přišli lovci. Hej, já jsou to prodavači. Máme konečně komu prodat veškerou tu zatracenou kůži, co se tady válí a je úplně k ničemu.
Nešla nějak, když máte hodně kůží, nešla z nich nějak udělat nějaká kůže melanč? Pokročilý komponent, okej. Protože mně přijde, že na něco takového pamatuju. Okej. Vy tady nahoře máte hotovo? Tombar, dodnese tohle. Kastamos po cestě vezme jednou z těch mechanoidů, jo? Okej. Hele. Kde je Izák? Ten je tady. Zatím kašleme na ty solární panely, protože tolik železa bohužel nemáme. Jsem rád, že jsme ale vyzkoumali. A Izák hodí slovo s nima. Také. Okay. Nevím, jestli to je jenom tady ta skupinka lovců, nebo s nima vždycky šlo obchodovat a jenom jsem si toho nevšiml. Vypršel quest, to je v pohodě. OK, co máte? Máte Uetrosauruse? Máte Korytosauruse? Jak vypadaj? Máte Pemikán? Máte zájemo komponenty, vítejte v klubu. Dávám ptačí kůži. Dávám tuhle kůži. Dávám lehkou kůži. Dávám namodralou kůži. Dávám upřímně všechnu kůži. OK. A tím vás obereme skoro všechny prachy. Máte luk, máte opakovací pušku legendární, 303 British. Za tisícovku a máte spacák. Kdybych chtěl pemikán. A přihodil bych vám k tomu obyčejnou kůži. Aby jsme se dostali, abych vám vzal tak nějaký penízky. Protože my ty obyčejný kůže máme hodně. OK. Bereme? Teďka, kde jsou ty věci? jsou zase uprostřed oceánu. Rád bych své nakoupený věci, prosím, jo? Dáme jim chvilku. Baldur's Gate reference. On tak dokonce i vypadá. OK. Ale masa. Rád bych rozhodně svůj pemikán, ne že ne. Mimochodem, nezbyl tady ještě jeden mechanoid. Ty máš furt tu otravu jídlem? Nemáš, OK, takže už chodíš rychle. Tak utíkej, Squint. To znamená, tady ten exfoliovaný nesmysl, za chvilku zmizí. Spadly nám hadry, nějaký drip? Gorka 3 jacket z ptačí kůže, hoodie jacket camel wool. OK. Vidím svůj pemikán, dobře. Dobře, myslím, že jsem nebyl okradený. Myslím, že se jenom potřebovali trošičku ubytovat. Nemusíte mě šlapat po všech těchto nesmyslech, ale dobře. Taky bych si přál doplnit ten generátor. Počkej, Squint, ale to znamená, ty jsi upustila toho mechanoida, viď? Protože jsem ti dal nový úkol. Tak to udělá Izák. Ani nevím, kolik dřeva máme. 431, OK. Počítá se jo, OK, takže 356. A teďka to bude minus dalších 75, OK. Fajn. Dneska nám to zase zasněžilo, co? Hele, masa. Jídlo zadarmo. Tak se nám to líbí. Ty nejseš blokovaný, dobře. Protože když teďka nemůžeme stavit ty solární panely, tak přece jenom musíme trošku maximalizovat to, co tady máme, jo. Co se energie týče. Protože, jak můžete vidět, tak nejsme na tom úplně briljantně. A už jsem si myslel, že Fred nám pomáhá stavět. Fajn, no, hele. Všímám si malýho problému. Budeme chtít. Jsou tady dveře k celé? Jo. Jsou tady dokonce i zdi k celé. Takže budeme chtít jednu zeď, potom dveře a budeme chtít jednu zeď a dveře. OK. Jo, takže budeme mít velkou celu a potom nouzovou malou celu. Co pak se ti nelíbí, Kastamosi? Toužíš popu... Tomáš blbý, já nevím, co ti na to říct. Jsem rád, že jsme pemikán nadspali do automatu. Hele, Vesel, jsi může přenášet. Paráda. Díky, Aurelie.
mé oblíbená Elden Ring Medusa. Dobře, mákněte na tomhle. Hele, ta ocel je seriózní problém. Bob Bog Bolgwoop, morální conqueror z frakce Sakwa Pik Concord ti poslala zprávu. Chce se v nedaleké oblasti setkat s někým své frakce. To je dobrý. To je sice hezký, že se chce setkat. Kdo říká, že se chce setkat, já to nevím. Nemoc malárie. Izák má malárie. Máme vůbec, ok, máme dvě bylinné lékárničky. Což není ani zdaleka dost. A nejsem si jistý, jak účinný budou vůči té malárie. Nakrm ho, omy ho. Ok, mějte se. Taky jste mohli prodávat něco víc užitečného, ale jsem rád, že jsem se aspoň zbavil nějaký té kůže. Jsem rád, že máme zlatou rudu. Kde je vole, mole, moje ocel? Proč moje ocel najednou není moje ocel?